Vítejte u svých televizních a počítačových monitorů. Vítá vás Plzeň.cz u druhého zápasu Tipsport Extraligy, nebo vlastně už Extraligy ledního hokeje, mezi Olomoucí a Hradcem. Hraje se tedy v Olomouci, Hradec. Neskutečný comeback v prvním zápase. Olomouc výhra, pohodlná výhra. Tomáš Vašvrda. A Ondřej Kacetl. Akorát ještě nastavím jednu věc. A to je... Stavení hlasitosti. Tak. By mohlo být lepší. Takže jdeme na to. Zápas v Olomouci. Právě v tuto chvíli byl zahájen. Knotek. Proti Knotkovi, aha. Dobrý. Knotek nalazí Knotek za bránu. Ve první rané vydarený. Knotek. Šimánek. Tomáš Knotek. A Vašvrda poprvé. Musí zasahovat v tomto utkání. Houdek. Jaroměrský. Houdek. Jargo. Rezuzin. A už hraje Pat Manfield, Mašíček, Kukumberk. Kukumberková střela, jde jako touč, Vašvrda ho má v lapačce. Jargo. Jargo se dostává až před Kacetla, minul. Dej. Je sám na území Olomouce, ale i tak se dostal ke střele a vybojoval vhazování. Hrad je zatím aktivnější. Vašvrda má plné ruce práce. Opět první lejna. Hradce. Šimánek. Skvělé Vašvrda. Buč. Nevím. A skvělé Kacetl. Ondrušek. Už hraje Hradec. Šimánek. A Vašvrda drží kotouč. Vlastně tuhle velkou šanci, ale Kacetl skvěle vykopl. Levým betonem. No a Hradec vede 1-0. Výborné vazování. A Bohumil Young. Ano. Bohumil Young. Touto přesnou střelou překonává Vašvrdu. Asistence Betnář. A Hradec se ujímá vedení. Olomouci. Hrác. Házej po to za bránu, Hradce tam je první pilař. Kurčejn. A tady offside. Kurčejnová nepřesná přihrávka, ale Olomouc dostavuje offside. Freehouse. Troliga.
Ale Švarda opět kryje, zatím Olomouc nedostává vůbec prostor ke kombinaci. A Švarda má stále plné ruce práce. Freehouse, ale trefil prvního hráče před sebou. Další střela Freehouse. A teď se jako to dostala za modrou čáru. Takže Olomouc může vymyslet ohrožení Kacetlovy brány. Mataj. Kacetl drží. Čáp. Kudrna. A Kudrnu v backend znamená 2-0 pro Hradec. Nádherně se Kudrna zastavil a sjel si před bránu a svým backendem překonává po druhé Ošvrdu v tomto utkání. Hradec vede 2-0 v Olomouci. Čáp. Snotek. Zvukovaná střela a Olomouc míří na druhou stranu. Snotek. Kudrna. A Ošvrdová lapačka. Proti Šimánkovi. No a tím Olomouc nic nepředvání. Hradec má v klidu zápas ve svých rukou. Andrušek. Las. No tak. A co to kryje? Do tří Keller. A tohle není faul podle hlavního sudího, takže se hraje dál. Buď. Las. Byl vytlačen z nejlepšího střeleckého prostoru. A tam to už si Kacetl pokryl. Kukumberg přestřelil. Bránu Olomouce, Las. Šimánek, Kukumberg. Nahodil Kotoš na Ošvrdu, udělal pásmo a tomu stačí, může dojít střídat. A přenechat tak vhazování, furt začneme pásmo opět první hradecké lajně. Freehoffová střela zblokována a horní tyč po Freehoffově reparátu. Regl. A opět Ošvrda. No, Freehoff nám trefil horní tyčku. Olomoucké brány. Tady to byla ta jeho dělovka. Čápova sva zblokovaná, i Hnačáková dorážka také. Beťák. Kucharčik. Rád. Tohle není rasismus, neboj. Vašíček za bránou Hradce. Našel Čápa, Kurčejn, Ihnačák. Kurčejn. Vrací Ihnačákovi. No a Brian Ihnačák.
se obtáčí kolem branky Olomouce a mezi betonama překonává Tomáše Ošvrdu. Po ledě. Takže 3-0 pro Hradec a to je stále první třetina. Ale mám si to zatím moc nejde dneska. Jargl. Skvěle kacetl. Hradec po prvních 20 minutách vede 3-0 v Olomouci. Olomoučtí se mají na to zaměřit v šetně. Jelikož tahle třetina jim vůbec nevyšla. A prohrávají na domácím ledě s Hradcem 3-0. Co je nedostatek? Aha. Tak. Před námi druhý 20 minut. Tohoto utkání. No tak. Ne, to někdo nebyl, to je škoda, no tak. Vybojoval zajímavou pozici. Ošvrda kryje. Kudrnovou střelu. Teď olomoucká vrna opět propadla a Tomáš Knotek ale marně hledá někoho ze svých spoluhráčů. Hršíček. A skvěle Ošvrda. To bylo hezky udělané. Ale Ošvrda na místě. Houdek. Čípa. Se střelem dejem. A ten pod... to nebyl dej. Další čeká zlomilhu a tady to je šance pro Olomouc. Zuzin. Další ho podrazil. A možná zabránil brance. Dvě minuty pro Jiřího Vašíčka za podražení. Ztratil hůl, tak aspoň podrazil olomouckého hráče, aby nešli dva na jednoho. Dvě minuty. Přesilovka pro Olomouc a šance, jak se dostat zpátky do zápasu. Kurek. Buď. Kličkoval, až nakonec přišel o kotouč. A skvělé Ošvrda. Proti Renému vydarenému. No tak. Kurek. Knotková střela do točky. Kacetl drží Hradec. Teď kotouč proletěl těsně kolem jeho. Zálenější tyčky. A opět kacetlo. A Hradec vyhazuje. Proto se ještě snažil bojovat kotouč. Tady Hradecký Knotek samozřejmě. Freehouf teďko na poslední chvíli. Zastavil kotouč mířící na opuštěného hráče Olomouce před bránou.
Dej, jo, třeba sražená. Ještě dej. A už hraje opět Olomouc. Las. To už mám zaný za bránu, ale to není nikdo z Olomoučtích, kteří by mohli ohrozit Kacetla. Přesilovka u konce, nic moc ze strany Olomouce, stejně jako dnešní jejich výkon. Hradec se válcuje ve všech směrech. Štartáme na Hradce na ledě. Jaroměrský. Tvrdík. Jeden na jednoho. No a Tvrdík našel Truligu, který zvyšuje na 4-0. Tomáš Truliga. V čase 26:58 zvyšuje na 4-0. Tak v prvním zápase jsme čekali dlouho na goly, to jsme čekali. V tomhle zápase za svou goly není nouze. Pohodlný zápas pro Hradec, co si budeme povídat. Zuzin, skvěle. Obrana Hradce. Jergl. Řípa může překonat poprvé Kacetla a Řípa dává gól. Olomouc se dostává do zápasu 4-1. Nebo aspoň gólově se dostává do zápasu Jiří Řípa. Překonává Kacetla. Čase 29:09. Je stav utkání opět pouze o 3 branky. Pilář. Pilářová dělovka, Vošperda schoval kotouč do lapačky. 13:07 hazování pro Hradec. Skvěle Vošperda. Troliga, jeho backend. Škoda, že nenechal tu první celu projít, protože by Freehouse byl asi dalším sledcem Hradce v tomto utkání. Červený. Tvrdík, jeho backend, Vošferda kryje. Je takový pomalejší ta česká extraliga. Oproti tomu, až se podíváme na NHL. Zdeněk Čáp dneska tvrdé hity rozdává. Kdekoliv na ledě. Si jde někoho, koho může se střelit. Vašíček. Pozdělal to opět na teč. Zuzin. Stále Zuzin. Tady je volný Řípa a mohl dát druhý gól v tomto utkání. Zuzin. Kacetl ale nepřemýšlí o tom, že by nechal hrát Olomoucký za bránou a Kurčeň si podesnul na dvě trestné minuty za podražení. Adam Kurčeň odchází na trestnou lavici, zbytečný faul v útočném pásmu. Zbytečné dvě minuty poslabení. Dej vyhazuje kotouč přes všechny čáry, co tam děláš? Tady kašpart jenom Vošferda. No a je to gól. Vošferda nejdřív podělal rozehrávku a pak
Rastislav Dej se počkal mezi kruhama a trefuje přes nepodníko 5-1. V oslabení. Samozřejmě to vypadá dneska špatně. Buč. No tak. Hednář. Šprda vyráží. To tkání se asi pohodlně dohraje, ještě nám se zbývá jedna třetina. A skvělý zákrok Kacetla. Teď se Kacetl vytáhl a zachránil Hradec. Před druhou brankou, nebo spíše už jeho, už asi podle mě jenom miluju statistiky v tomto utkání, ale nádherný zákrok Kacetla. Freehouf, Dej, Bednář. Trefil kotouč, Knotek. Buč a skvěle Kacetl. Bednář. Ondrušek mu ale odebral kotouč. Las. Jost nepustil kotouč před bránu. Buč. Výborná práce v obraně Hradce, přesilovka Olomouce u konce. Knotek. Opět jediný duel góla byl Hradec a tvrdě sestřelený Knotek. A Kacetl opět skvěle. Jde jako to už, Kacetl ho našel v opačce. Je to trošku rychlejší hokej. Minuta a půl konce druhé třetiny. A opět Kacetl, který kraluje v rankovišti dneska. Troligová střela, potáh si o švrdu a zkusil to na vzdálenější tyč. Červený menu. Zuzin. Náze kotouč na Kacetla. No a ten se připsal jeden zákrok. Po dorážce. A nic to není na tom, že Hradec vede po 40 minutách 5-1. Toto utkání je nejspíše rozhodnuté. Hradec opět ukazuje celou třetinu, že je lepším týmem v tomto utkání. A s Olomoucí má zatím menší problém. Takže nám je poslední 20 minut. A ještě tohoto zápasu. Hradec si nejspíše odveze z Olomouce všechny tři body. Jelikož 19 minut před koncem vede v Olomouci 5-1. A nepouští Olomouc do žádných velkých šancí. A když už, tak tam je skvělý Kacetl. Ale i Vošvrda se teďkom snaží vytáhnout. I v tomto rozhodnutém zápase. Las. Naozaj vůzeko to za bránu, ale máme první Freehouf. Šimánek. Kudrnův backhand, mimo. Las. Pouze naozený kotoč za bránu. S tímhle hráči nemají problémy.
Kukumberg. A skvěle, Švarda. Co děláš, čápiku? Tohle bude nejspíš zakázané uvolnění. Ano, bude. Zakázané uvolnění. 14 minut a 53 vteřin do konce tohoto zápasu. A další hra nevozvání pro Hradec. A další zákrok pro Kacetla a i hned další. Tak opět Kacetl. Sérii zákroků a teďko naštěstí minul. Jergl jeho bránu. Keller. Kellerova střela mimo. Kukumberg. Dej a Vošvrda vyrážečkou. A opět Vošvrda proti Dejovi vyráží. Jergl. A Kacetl zpět na místě. Opět Kacetl. A teď je zachránila tyčka. Tohle nebude ani icing. Vošvrda musí být řetkotouč. Že mi ten čas utíká strašně pomalu. Nevím, čím to je, asi si zmenším nastavení délky třetiny. Vodný. Herman, Kacetl skvěle. Připravený. A Knotek teď se střelil. Obránce Olomouce, ale potom smolně si odstřelil kotouč. Ještě 8,5 minuty utrpení pro Olomouc. A pak hra do sprch a zapomněl na tenhle zápas, protože toto domácí utkání se jim opravdu nepovedlo. Hradec je u každého kotouče dřív. Hraje dost líp. A hlavně dává góly. Ale prakticky rozhodl zápas už v první třetině. Když vedlo 3-0. Olomouc nevyužila ještě jednu přesilovku v tomto utkání. A Vošvrda teďkon se aspoň zlepšuje statistiky z tohoto zápasu, protože 5 gólů je hodně. Ale toto třetině ještě nestal ani jeden. Což zatím pro ně hodně dobré. Jerglova střela mimo. Houdek. Jergl. Čtvrtá lina Hradce dostává dneska hodně prostoru. Aha, Tvrdík dává. Šestý gól v Anfieldu. Čase 55-44. Po ledě na vzdáleně Žitič. Překonává Vošvrdu. No a tu střídání golmanů, také nová animace v NHL 16. Vošvrda odchází, přichází Konrad. Uvidíme, jak se mu povede. Jsem v zápase. Má 4 minuty a 16 vteřin. Dostává příležitost. No a už má plné ruce práce. Jeho první start v české extralize. Já si nepředstavoval takhle. Teď v této sezóně. Staněk. Hotek. Las. Rašner.
Rastner, spíš Rašner. Las. Je opět Buč. Buč. A sražená střela nad hradeckou brankou. Notek. Vašíček, Šimánek mezi dvěma obráncema nabírá rychlost. Ale Konrád kryje. Tady ještě jednou první zákrok Konráda v tomto utkání. To je za 4 vteřin do konce. Hradec si připíše další výhru, tentokrát za 3 body. Konrád skvěle. Proti střele Bednáře. Zkusíme to. To netrefí takhle. Není to icing. Kurčej měl větší rychlost. Backhand Kurčina nekončí v síti. Čípa. Offside. No, nevím no. Ale tak co, to mi nevadí. 15 vteřin před koncem. Keller. Ondrušek zastavil přihrávku na zadní tyč. Kucharčik. A ještě zranění pro Olomouc. Tak to je opravdu hrozný zápas pro Olomoucké dneska. Šestetna prohrává Olomouc na svým ledě s Manfieldem. Kace to zvláští skvělý výkon. Tento s vámi opět rozloučím z tohoto zápasu, pokud se vám zápas líbil, zapomeňte to pravit palcem nahoru, přivedě komentářem a doufám, že se uvidíme u dalšího zápasu České nejvyšší ligy, takže zatím ahoj.